Sponzorem tohoto pořadu je Česká jezdecká federace, zastřešující organizace jezdeckého sportu v České republice. www.cjf.cz. Jezdci.cz, web nabitý informacemi nejen pro jezdce. Zpravodajství, reportáže, rozhovory i poutavé fotogalerie. Když chcete mít přehled o všem, co se děje kolem koní. www.jezdci.cz. EquiTV, internetová televize o koních a lidech kolem nich. Živé přenosy, záznamy, reportáže, rozhovory či edukativní videa. Kdykoliv si vzpomenete, dostaneme vás ke koním. www.equitv.cz. Takže máme společnou startovní listinu pro KMK 5letý plus startovní listina soutěže stupně ZL. Takže vám budeme postupně říkat, v jaké soutěži tito jezdci startují. A máme celkem 45 startujících v této soutěži. Takže značná porce, ale jak jsem říkal, jezdci budou startovat ve 2minutovém intervalu. Takže to je program na 1,5 hodiny. Potom budeme ještě mít soutěž Z a v 19 hodin bude dekorování ukončených soutěží plus přehlídka výkonných koní českého teplokrevníka. U startovního boxu vidíme již chodit prvního startující, již bude Kvěraldik a v jeho sedle sedí Miroslav Příhoda. Jedná se o holštínského hřebce. Samozřejmě startuje v kritérii mladých koní 5letí. Takže proběhla kontrola stanovišť a všech zúčastněných složek, včetně záchranných složek, technické čety, veterináře a tak dál. Všech překážkových rozhodčích, takže čekáme na pokyn hlavní rozhodčí, která dá pokyn k zahájení soutěže. Ladies and gentlemen, we're waiting for the countdown for the first ever combination in this Youngster Tour. 5-year-old horses, and the first to go, it's Stallion, 5-year-old Stallion Holsteiner Stallion by Kvěraldik, ridden by Czech representative Miroslav Příhoda. They are on the track at the moment. Takže právě nám odstartoval tento český reprezentant a olympionik, který nejenže jezdí vrcholové hvězdičkové soutěže, ale pracuje i s mladými koňmi v areálu JK Šetice na Benešovsku. Takže Míla Příhoda, budeme sledovat tohoto jezdce. And now the time between all those competitors and athletes presented into this competition is only 2 minutes. So in 1.5 we will see in the track another international rider, Austrian rider representing this country, Rebecca Gerold with Zauberu, second to go. Jako druhá za 2 minuty necelé samozřejmě nám odstartuje rakouská jezdkyně Rebecca Gerold, Cíberův, je to startovní číslo 177. Vidíme ji u startovního boxu, dále se připraví Miroslav Trunda, Nikola Rufa, Margit Appelt, Seren Appelté a Adélka Svobodová, FS Esmeralda. So Rebecca Gerold is going to compete in the open class on 100 centimeters. Miroslav Příhoda with Kvěraldik, they are currently on the first part. They went over the first obstacles on the track, and their mark and their result is 8.4 after dressage. So we're going to wait for marks and for points from our judges. Someone who deserves you. So we can hear the countdown for Austrian rider Rebecca Gerold with Zauberu, second rider on the track at the moment. Takže nám odstartoval druhý účastník, Rebecca Gerold, Zuberův, startovní číslo 177 a ta startuje v otevřené soutěži. Jako třetí se připraví Miroslav Trunda, účastník KMK 5letí a
je po drezuře třetí s hodnocením 7,9 a je Borová je po hřebci kola z Batky Venice z chovu Karla Růžičky, s kterým právě Miroslav Trunda spolupracuje. Míra Trunda třetí, podrezurák KMK a se svým druhým koněm je čtvrtý. Really good scope was showing Quidaldic getting out of the water in the saddle with Miroslav Příhoda. It's Czech combination, first ever in the youngster tour for 5-year-old horses. Krásně řezbářsky zpracovaná je překážka, loď a na ní jsou stvární manželé Kamírovi, takže Míla Příhoda nám přejel silnici a bude absolvovat překážky 13 a 14 AB za rybníčkem. And in the meantime, we can see getting on the track another Czech rider. He's currently third in the current leaderboard in the standing with this horse, Borová, 5-year-old mare, Czech warm blood by Kola of Venice van der Vershagen. Third in the standing, Miroslav Trunda with Borová. Takže vidíme, že tam má potíže, jedno zastavení na dvojce. U startovacího boxu se připraví rakouská jeskyně Margit Appelt, Seren Appelt T, což je účastnice otevřené soutěže, a připraví se další účastnice KMK Adélka Svobodová, Eventing Team, FS Esmeralda. No a Míla Příhoda právě projel cílem. Takže Trunda měl na dvojice 20 trestů. Takže známky byly Příhody 9, 8,5, 8, 9 a 9. Takže na 12 měla jednu neposlušnost Rebecca Gerold. Second rider on the track, Rebecca Gerold with Sauberuf. She got disobedience at the obstacle number 12. Miroslav Trunda also on the course with Borová. After one disobedience continuing, he's the third at the moment. And Margit Appelt gonna start in the opened class with Seren Appelt with the number 4. Adela Svobodová next to go. It's a fourth rider representing Eventing Team and also Czech Republic with a 5-year-old Irish sport horse mare FS Esmeralda. Another one starting in the Youngster Tour. Takže na trati máme Margit Appelt, to je ta celá ve žlutém. A u startovacího boxu je připravena další účastnice. Takže Adélka Svobodová, FS Esmeralda.
Dosažený čas příhody 5. Takže Míra Trunda absolvoval výskok z vody. We have the first time. It's 5 minutes and 9 seconds of Miroslav Příhoda with Viraldik. That's the first combination finishing this track. We're waiting for the time of Rebecca Gerold. Miroslav Trunda, he just went out of the water and he's going to the final part, and also in the open class, Margit Appel from Austria with Seren Appelt. Adela Svobodová, next to start. She's on the track. She's actually on the 8th place with FS Esmeralda and starting in the 5th position today here. And also could be ready nearby the start area, Andrea Novotná with Castori, 6th rider. Prosíme stylový rozhodčí, aby se přeladili na trojku. Děkujeme. Takže známky pro Vekolu Rufu 8, 0, 7,5, 8,5, 8,5 a 8. To je výsledek dvojice Miroslav Trunda, Vekola Rufa. Na trati a k cíli se nám blíží Margit Appelt, Seren Appelt a And I have the time of Miroslav Trunda with Vekola Rufa. It's 5 minutes and 40 seconds. Ne. 5,40 Trunda. Odstartovala účastnice otevřené soutěže, a to Andrea Novotná, jezdecký klub Flamengo Sloupno z Kastorií. Osmiletá klisna slovenského teplokrevníka po Ejbiš. At the moment at the track, Margit Appelt with Seren Appelt, 4th combination from Austria. Adela Svobodová starting in the Youngster Tour. Dělám stojky. Přijdu do baru, všichni čuměj, chlastají, flirtujou, předvádí, co uměj. Dám si jednu, dám si druhou, ani při pátý nehnu brdu. Další týpek mě valí na rundu, já se svýkám, potrašně. So in the water jump, it's Adela Svobodová with FS Esmeralda, number 5, and they're going home. S velkým přehledem Adelka Svobodová a Esmeralda. Jedná se o irskou sportovní klisnu. Dělám stojky. Hlavou dolů znám všechny díky v Praze. Vím, co se válí v barech na podlaze. Každou party upside down, and walking a techno sound. So we can see also the 6th combination, also for Czech Republic, jezdecký klub Flamengo Sloupno, as represented by Andrea Novotná with Castori, Slovak warm blood, 80-year-old mare starting in the open class on 100 centimeters. It's the height of obstacles. And next to go with Portage, 7th rider in the start list, Petr Vančura, representing jezdecká škola Valštinská obora and also Czech Republic. And if we take a look at the dressage score, it's 11th position so far with the mark 6.7.
Petr Vančura with Portage, 7th rider on the track, and in the start box with number 8, it's the combination from Austria, Tanja Freund, and I Can Do It. Ano. Sedm celých pět, 7,5. So these were the marks and numbers that belong to Adela Svobodová with FS Esmeralda, and her time is 5 minutes and 5 seconds. 5 minutes is the time of Margit Appelt with Seren Appelt. Let's continue with other combinations. Andrea Novotná with Castori, we saw her going out of the water and she's going for the last part of the course. And now Petr Vančura on the track with Portage, Tanja Freund, and I Can Do It. They have started few moments ago. Tak. I count dojít, Tanja Freund jako v pořadí 8. nám odstartovala přátelské soutěži ZL a účastník KMK bude 9., která odstartuje Kateřina Benediktová Lantár. Takže Petr Vančura 18 dní vyloučení. Petr Vančura on the last part of the track with Portage, another rider starting in the Youngster Tour. He had a refusal at number 18, and Tanja Freund with I Can Do It on the track as well. Kateřina Benediktová, another rider, another participant of the Youngster Tour with another 5-year-old gelding Czech warm blood by Tarlon SV. Ready to start, it's number 9. Čas Petra Vančury 5:59. Takže Novotná 5:59. Andrea Novotná finished the course in the time 5 minutes and 59 seconds. Takže známky Portáše 7,5, 7, 7,5, 7 a 7,5. Prosíme Gabrielu Slavíkovou, aby sem našla za náma. Děkujeme.
U startovacího boxu je připravena Nikol Kubíčková z Natali, jezdecký klub Dobrošov. So we're waiting for the 10th rider in this competition. It's open class and the track will be open for Nikol Kubíčková with Natalie. On the track, Kateřina Benediktová with the 5-year-old stallion Lantar. And Tanja Freund is going to finish with I Can Do It. Takže na trati máme Kateřinu Benediktovou s řadcem Lantárem. Čas Tanja Freund, I Can Do It, 5:16. We have the time 5 minutes and 16 seconds. I Can Do It with Tanja Freund, Austrian rider at this time, and finished the course, the track in this time. Kateřina Benediktová right here in front of us, and she's finishing with the stallion in the youngster tour with Lantar with number 9. And on the opposite side, it's Nikol Kubíčková with Natalie, and Jaroslav Hatla, Czech rider with another 5-year-old Czech Westphalian mare. Complication with the number 11 is getting ready, and he is getting over the first fence. Another Olympic Czech rider. Takže na trati je Jaroslav Hatla na začátku. Takže k cíli se nám blíží Nikola Kubíčková z Natali, startuje v otevřené soutěži, reprezentuje JK Dobrošov.
talentovanou Crystal Completion z chovu pana Tarase ze Studeny a je po žebci Coupe Gold z matky Athena. A odchvalčím nám celá jezdkyně Rozálie Chudobová s anglickým plnokrevníkem Catatonic. It's the 12th combination thoroughbred Catatonic C, 9-year-old, and in the open class it's Rozálie Chudobová in his saddle. In the start box, Michal Špalek preparing with Ellen. And this is another participant of the Youngster Tour, 5-year-old horses, Czech warm blood by Imperia, and out of Camellia, it's Ellen with Michal Špalek. Takže Míša Špalek je účastník kritérium mladých koní s Ellen. Dosažen čas Jaroslava Hadly 4:47. Já jen připomenu, že optimální čas je 5 minut. Jaroslav Hadla finishing with this time 4 minutes 47 seconds. And we got the information about Rozálie Chudobová with Catatonic C. They jumped wrong obstacle, but then they corrected the way and she's gonna continue with the 25 penalties counted to the final score. Takže Rozálie Chudobová s Catatonicem skočila jiný skok, ale včas si to uvědomila, opravila to, takže bude penalizována za nebezpečnou jízdu. Michal Špalek with Ellen on the way and 6-year-old thoroughbredy mare Hana in the jungle, ridden by Dagmar Grasingerová. Next to go, and this is number 14. They have started. Takže odstartovala Dagmar Grasingerová, která jede Hana Interjingle a je v otevřené soutěži. Michal Špalek s Ellen je v kritériu mladých koní. Připraví se Anička Balcarová, Magnolia Double Diamond a ta je v kritériu mladých koní. So we currently have 3 riders on the track here in the field. It's Rozálie Chudobová, Michal Špalek and Dagmar Grasingerová. Started the ride, and also Anna Balcarová to be ready with Magnolia Double Diamond starting in the Youngster Tour. This is Michal Špalek finishing his cross-country test with Ellen. Dosažený čas Rozálie Chudobová je 5:29. Writing down the time of the combination Rozálie Chudobová with Catatonic C, and the time is 5 minutes and 29 seconds. Another one who's finished the course, it was Michal Špalek. He was riding Ellen, another 5-year-old talented Czech warm blood mare. No a odstartovala nám Anička Balcarová, Magnolia Double Diamond. Připraví se Hanka Krutová, Lapajda. And the 12th best score after dressage test belongs to Anna Balcarová with Magnolia Double Diamond. It's 15th combination at the moment in the Youngster Tour on the track, and we are waiting for Hanna Krutová, Kristina Bemová, Pavel Vaněch and Alena Kozojeva.
Takže Míša Špalek a Ellen v limitu 4:47. Michal Špalek riding Ellen, he was in the time allowed. His time is 4 minutes 47 seconds, and we're watching Dagmar Grasingerová with Hana in the jungle finishing the track. Just right in the center of the field of the track here. Anna Balcarová started, Hana Krutová next to go. Takže odstartovala Hanka Krutová, jezdecký klub Karlštejn s anglickým plnokrevníkem Lepajda. Připraví se Kristýna Bejmová, Jamal Danehill a Pavel Vaněk Nota, oba účastníci KMK. In the first part of the track is 13-year-old thoroughbred Lepajda, led by Sina Divin from USA and Hanna Krutová in the sandal, representing jezdecký klub Karlštejn and also Czech Republic. Tak Anička Balcarová z Magnolí absolvovala překážky na stole. Startovacího boxu je připravena Kristýna Bénová, Jamal Danehill, irská Krista, která je 5letá a zúčastní se KMK. Zrovna tak jako následující jezdec Pavel Vaněk Nota. Grasingerová dosažený čas 5:02. Dagmar Grasingerová finished nearly in the time allowed, but the time is 5 minutes but 02 seconds, so 200 of seconds more and over the time allowed for this combination. We're watching finishing Anna Balcarová with Magnolia Double Diamond. This is also the rider and the combination starting in the Youngster Tour for 5-year-old horses. Lepajda by Hana Krutová, another rider on the track, and Kristýna Bémová had started a few moments ago with Jamal Danehill, number 17. Právě tato jezdkyně Kristýna Bémová nám odstartovala. Takže Hanka Krutová s Lapajdou absolvovala výskok z vody přes lodičku a rodinu Kamírovou. This was rider with number 16 from Czech Republic in the open class, Hana Krutová. She was riding Lepajda. Going to the end of the course, and I have the time 4 minutes and 52 seconds. That is written in the score of Anna Balcarová with Magnolia Double Diamond. Dosažený čas Aničky Balcarové 4:52. Takže jako další nám ostal Pavel Vaněk Nota, jezdecký klub Ratiborské hory. This is the rider representing jezdecký klub Ratiborské hory from Czech Republic, Pavel Vaněk in the saddle of 6-year-old horse Nota 6, number 18.
and next to go and can be ready in the start area nearby the start box. Alena Kozojová, also Kateřina Holubková, Miriam Záveská a Jara Belta. Takže dosažený čas Hanky Krutové 5:02. Hanna Krutova was going over all these obstacles in the course with Lepaida, thoroughbred 30-year-old gelding, and her time is 5 minutes and 2 seconds. Takže výborně napsala lodičku, Jamal Danehill, v jejíž sedle sedí Kristýna Bémová, účastnice KMK. We're going very quickly through the whole start list. Now on the track, Pavel Vaněk, and to the finish and finishing line was ridden by Kristýna Bémová with Jamal Danehill from Youngster Tour, 5-year-old horse, 5-year-old thoroughbred mare, and their time will be set in a moment. Pavel Vaněk going through the fences, Alena Kozojová ready to start. Takže bohužel jsme u Alenky Kozojedové z Liberec viděli na jedničce jednu neposlušnost. Takže bohužel pád na dvojice. Ne, Kozojedová. Libery S. Takže jestkyně na nohou. Pavel Vaněk s notou se blíží do závěrečné fáze krosu a jestkyně Kozojedová je vyloučena ze soutěže pro pád, odchází, ale přesto se musí podle pravidel jezdeckého sportu nechat zkontrolovat u lékaře. Kůň byl odchycen, takže můžeme pokračovat v soutěži. Alena Kozojová was eliminated. She had a fall with Liberty S, number 19, so this combination is eliminated from the Youngster Tour competition. Kateřina Holubková will be next on the start with Gepetto with number 20. Jako další startující bude Kateřina Holubková ze stáje Zwinger s Gepetem. Takže dostáváme zprávu, že je pozastaven start, poněvadž se musí opravit skok číslo 2 a my ještě poprosíme o čas Bémové a Vaňka. Takže Kristýna Bémová má 5 rovných minut, což je přesně do limitu, a Pavel Vaněk s notou 4:54. Takže soutěž je pozastavena, až se opraví skok, budeme pokračovat.
So the start of another competitor will be allowed only in a few moments because we need to wait until the second obstacle will be repaired. We have here times 5 minutes for Kristina Bemová with Jamal Danahill, the time of their track, and 4 minutes point 52 seconds. So in the time allowed, it was Pavel Vaněk, who was riding Nota 6. Is eliminated. She also had a fall with Gepetto's elimination. No, odstartovala nám Miriam Záveská, lidi 17, 5letá. Klisna, takže účastnice kritérií mladých koní, velice zkušená jeskyně Miriam Záveská, jezdecký klub Údrnice. In 6th place after dressage with a score of 7 points, that's Miriam Záveská. She's riding her 5-year-old mare by Lord Weingart. It's Lenny, and this is another competitor and combination on the way. Hopefully, they will get through all the fences. Lenny 17, položaci Lord Weingart, matky Tracy. Chovatelka i majitelka sama jezdkyně. V průběhu sezóny tato dvojice podávala velice solidní výsledky. Připraví se rakouská jezdkyně Kajera Wolfer, Real Flash Tracy. We're watching on the start. Yeah, she's in the track already. Chiara Velpa with Royal Flash, the Trixie, 22nd rider. Starting for Austria, Chiara Velpa. Pavel Březina could be ready in the start box, and he is 23rd in the list. And then Pavla Čejková, Matyáš Dáňa, Emma Štěpánková. Takže Pavel Březina, který bude za malý okamžiku startovacího boxu, je opět účastník kritéria mladých koní 5letý. Dále se připraví Pavla Čejková s francouzským Eclair du Mastival a Matyáš Dáňa, účastník Happy Day.
Takže jsme sledovali Miriam Závěskou a Leny. Zpátky nám odzvála rakouská jeskyně Kajra Wolfer. This was Lenny with Miriam Závěská in the saddle, 21st rider, and she's going to the end of the whole course. Chiara Welfer from Austria riding Royal Flash de Princess. She's getting back. She's on the opposite side of those fields here in Borová. Pavel Březina should be next one on the start, in the start box. Pavla Čejková could be ready as well. Takže právě nám Pavel Březina, český reprezentant, odstartoval s klisnou Pandora, účastníkem KMK. By the Stallion All-Star, it's 5-year-old Czech warm-blood mare Pandora in the saddle. Pavel Březina, taker number 23. Prosíme čas Závěské. Čas Závěské 4:47 a k cílové metě odsvává Kajra Wolfer z Rakouska. Lenny, ridden by Miriam Závěská, she had the time 4 minutes and 47 seconds. So this was the last rider who went to the finish, and Chiara Welfer from Austria with Royal Flash, the Princess, is next one who's gonna finish the track. Odstartovala nám Pavla Čejková, Eclair du Mastival. Jedná se o francouzské dostihového koně. Připraví se Matyáš Dáňa, Happy Day, účastník KMK 5letých. Jen tak pro zajímavost, je to vítěz loňských 4letých KMKček. In our eventing ring we can see and we're watching Pavel Březina with Pandora, another 5-year-old horse. He is followed by Pavla Čejková with Eclair du Mastival, French, gelding 8-year-old by Greta Green. Matyáš Dáňa can be also ready with Happy Day, number 25 in the start list. And if we take a look at yesterday's dressage score, he was second best. They got 8 points, so it's the second place so far after the first test before today's cross country. Takže Kajra Wolfer 4:55 dosažený čas. Austrian representative was in the time allowed, 4 minutes and 55 seconds. So everything was perfect, everything was okay for Chiara Welfer with Royal Flash de Princess. We're watching going home the Czech rider Pavel Březina with Pandora, 23rd rider on the start. Takže Pavel Březina překonal lodičku za vodou a blíží se nám k cíli. Na trati máme jeskyni Pavlu Čejkovou, Eclair du Mastival a za překážkou číslo 2 nám již cválá Matyáš Dáňa, Happy Day, účastník 5letých, je po hřebci Heartbreak z matky Cilka. Majitelkou Veronika Dáňová, zároveň chovatelkou sportovní stáj Valentínka od Jihlavy. Připraví se Eva Štěpánková a Nisio, otevřená soutěž. Pak je Eva Pluháčková, Karamela, účastník kritéria mladých koní 5letých.
So we are on the track and we were watching galloping on the first defense is Happy Day, written by Matyáš Dáňa. It's number 25. Takže propad Pavel Březina vyloučen ze soutěže. Well, Pavel Březina was nearly in the end of the course, but he had a fall, so he's eliminated together with his horse Pandora from the Youngster Tour. In the ring, Pavla Čejková, Matyáš Dáňa with Happy Day, bred by Heartbreak ZH, second best score after dressage. Emma Štěpánková could be ready, and Eva Pluháčková as well. Takže Eva Pluháčková, Karamela u startovního boxu, účastnice kritérium 5letých. Ano. Takže Matyáš Dáňa na vodě zde a bude pokračovat na překážkách 13, 14 a B. Takže Pavla Čejková jde do cíle, současně přebíhali silnici. Five minutes and 12 seconds. This is the time of Pavla Čejková with Eclair de Mastivel, the rider who's finishing the course right now. Matyáš Dáňa also in the last part, and Emma Štěpánková in the first part. Eva Pluháčková could be ready. No já vám dlužím čas, Pavli Čejkové 5:12. K vodě nám bude, nebo k cíli nám pojede Matyáš Dáňa. No a na stole proti nám je Eva Štěpánková z Apolenky z Pardubic, pokračuje v Borové. Do startovacího boxu je připravena Anna Marie Kouklová, jezdecký klub Atrej z Provence. Otevřená soutěž. A to máme tady již čas Matyáše Dáni 4:51. Another very good time, 4 minutes and 51 seconds. This is the time that belongs to Matyáš Dáňa with Happy Day. This was number 25 on the start. Emma Štěpánková finishing, Eva Pluháčková on the start, and could be ready also with number 28 Provence with Anna Marie Kouklová. Emma Štěpánková, Anisio, anglický plnokrevník a svěřenkyně trenéra Tomáše Kociána.
So the combination 14AB was jumped and get over by Emma Štěpánková with Anizio, Eva Pluháčková with Caramela, it's 5-year-old mare by Lord Weingart, and Provence also on the track, thoroughbred mare 7-year-old ridden by Anna Marie Kouklová. These are the riders at the moment in this. Provence Krysna anglického plnokrevníka a Anna Marie Kouklová, svěřenkyně trenérky Andreje Stránské. To samé je u dvojice Rozálie Kratochvílová Kšončís. Připraví se expertka Lucie Příhodová. Emma Štěpánková is finishing with Anizio the course at the time 4 minutes and 55 seconds, so everything is correct and the time is okay. Takže čas Emy Štěpánkové 4:56. Jezírko s vodičkou jsme viděli překonávat dvojici Eva Pluháčková a Caramela, účastnice kritéria mladých koní. Anna Marie Kouklová nám cválá od Chvalšin a odstartuje nám Rozálie Kratochvílová, jezdecký klub Atrej s anglickým plnokrevníkem Kšončív. And the first fence was jumped by Xiaje Chief in the saddle with Rozálie Kratochvílová. This is number 29. Jezdecký klub Atrej and of course Czech Republic. Lucie Příhodová next to start with expertka. Jaroslav Abík, Magdalena Forholzer a Barbara Rechšice and other competitors. Takže už startováme již Lucii Příhodovou s expertkou. And this is the final time, final part for Caramela with Eva Pluháčková, 27th rider, and we can see in the war jump another rider, Anna Marie Kouklová, with the thoroughbred mare Provence, 7-year-old horse. Then Rozálie Kratochvílová and Lucie Příhodová. Lucie Příhodová is nearby the start box with expertka. Takže nám odstartovala Lucie Příhodová, expertka, 7letá Krysna českého teplokrevníka. Počiko Boj z mačky Exotika. Chovatelkou i majitelkou je sama jezdkyně. A ze stolu nám seskočila nyní Rozálie Kratochvílová, jezdecký klub Atrej z Křončív. Zkušený 15letý anglický plnokrevník, importovaný z Polska. At the moment on the start, 30th rider Lucie Příhodová riding expertka Czech warm blood mare 7-year-old bred by Chico's Boy of Exotica. It's number 30 in the start list. Rozálie Kratochvílová with Xiaje Chief, it's thoroughbred. She's heading water jump at the moment with her purple dress. No a cíle nám projela Anna Marie Kouklová s plnokrevnou bělkou Provencí. Tady máme Kratochvílovou z Kšončív. Prosíme o čas Pluháčkové Kouklové.
Takže Kouklová 4,56. No a na protější straně po vrstevnici nám cválá Lucie Příhodová s expertkou a odstartoval Jaroslav Abík. Grade P. Four minutes 55 seconds, the time of Anna Marie Kouklová with Provence. Rozálie Kratochvílová with Tsiažičív is finishing the course. Lucie Příhodová is slowly heading the water jump in here in the center of our spectators, and Jaroslav Abík, still the current senior champion of the Czech Republic, on the start with German sport horse 6-year-old gelding Earl Grey, bred by Hélène d'Espoir. Máme tady čas Rozálie Kratochvílové 4,45. Expertka nám vyjela z vody a zkušená Lucie Příhodová z jezdeckého klubu Pan Mračkovice. Na trati máme Abíka, Jaroslava a u startovacího boxu připravenou rakouskou jezdkyni Magdalénu Horsovcovou. Well, obviously now the time allowed is really kind to our riders and our competitors, because the time of Rozálie Kratochvílová was also very good, 4 minutes and 45 seconds. Expertka with Lucie Příhodová is in the final part. Jaroslav Abík with Harold Gray P is also on the track, and in the start box there is Magdalena Vorholzer from Austria with My First Lady S. It's number 32, so we will have the next 12 riders until the end. So 45 riders were presented all together into this category and into this class. Takže dostáváme zprávu, že Jaroslav Abík nám vynechal jednu z překážek,
Austrian rider Magdalena Vorholzer decided to not continue, decided to retire. Takže Magdalena Vorholzer mi First Lady S vzdala. Takže na trati máme Barboru Rechschützel a další rakouskou jeskyni. Takže máme přerušenou soutěž, poněvadž se opravuje skok číslo 2. In the water jump and on the lake, only Austrian rider in the course. In the track, it's Barbara Rechschützel with Aramis BR, 33rd rider on the track. She's going to the last part, the last fences, 14 AB, then 15 and 16, and then to the finish. We're waiting for the start of rider with the number 183 because the second obstacle needs to be repaired again. Takže soutěž je přerušena a u startovacího boxu je rakouská jeskyně Alexander Weideseder. Připraví se Já mám jedno technické hlášení. Sobotní dekorování soutěží bude probíhat v 19 hodin, a to na pískovém kolbišti na farmě Borová. Jezdci ze soutěží KMK 4letí a 5letí budou dekorováni na koních. Prohlídka ČT 5 nejlepších koní, přehlídka 5 nejlepších koní s jejich vodiči. A jezdci soutěží ZL a Z, prvních 6 budou dekorováni bez koní. Takže ještě jednou, 19 hodin budou vyhodnoceny ukončené soutěže. Takže to jsou informace pro vás. Four minutes and 48 seconds is the time of Aramis BR finishing with Barbara Rechschützel in the saddle from Austria. Ta dojela do cíle v čase 4:48. And I would like to invite you all for the prize giving ceremony tonight actually, after the finished classes and finished categories, and it will all begin at 7 p.m. at the yard, at the stable, on the Sen Arena. Some riders will be in the saddle of their horses and some of them will be decorated and being participated at the prize giving ceremony without horses. So we're still waiting for the reparation of the second obstacle, and then with number 183 is gonna start Alexandra Leibs-Seder, then Hanak Doppelbauer, Martin Sokol, Kristýna Přikrylová. This is the order.
Takže pokud hlavní rozhodčí můžeme pokračovat v soutěži, takže nám odstartuje. Everything is prepared, everything is repaired. And second and next actually rider is representing Austria, Alexander Leipzeder with Abraxas 34 is their number. So they are going into the start box and they can start. It was successful, so the start from Alexander Leipzeder and Abraxas went well. So this is the rider with number 34 from Austria. Pořadí 35. odstartuje rovněž rakouská jezdkyně. Připraví se Daniela s Martinem Sokolem. But first of all, with number 35, it's from Austria, Hanna Doppelbauer with Starlight Comet, number 35. Another one is getting ready in the start box. And then we're going to the Czech Republic. We're going to watch Martin Sokol, Kristýna Přikrylová, Lucie Kacafírková, Petr Lacina. Hanna Doppelbauer with Starlight Comet on the start from Austria. No, u startovacího boxu se připraví český jezdec Martin Sokol, Daniela 6, účastník otevřené soutěže Pražský jezdecký klub Dolní Chabry. Připraví se po něm účastnice kritéria mladých koní, je to Kristýna Přikrylová s Kristnou Damon. So ladies and gentlemen, we are at the final part of the start list for 5-year-old horses and also at the 100 centimeters height of these obstacles. And we can see here, just right in front of us, Alexandra Leipzeder with Abraxas going to the final part. Then Starlight Comet with Hanna Doppelbauer also on the track. And Martin Sokol began, and he is on the track with Czech Warmblood mare Daniel. Takže první dvě překážky absolvoval Martin Sokol s Danielou, Pražský jezdecký klub Dolní Chabry, a u startovacího boxu je účastnice kritéria mladých koní a je to Kristýna Přikrylová a Damon po polokrevném Damonovi, dvojnásobné vítězi zlaté podkovy. Juniorská mistryně i mistryně v kategorii dětí, takže Kristýna Přikrylová je velkým talentem české všestrannosti a reprezentuje jezdecký oddíl Albert Stolany. Připraví se Lucie Kacafírková, Prescila.
Near the star box, we can see getting ready another Czech rider, together with Ladamon, 5-year-old mare, Czech warm blood. In the saddle for jezdecký oddíl Albert Stolanec, Kristýna Překrylová, very talented Czech eventing rider, junior championship of the season. But anyway, in the water, in the lake, Hanna Doppelbauer with Starlight, a 35th rider from Austria. No a odpalčí po vrstevnici dál Cvála, Martin Sokol a Daniela. Bude absolvovat překážky kolem stolu. Čas Alexander Najbezder 5:15. Jedno technické hlášení u cíle, kdyby někdo našel klíče od auta, tak nech je odloží buď na věž rozhodčích, či do kanceláře závodu. Majitel by byl strašně rád. Takže prosím vás, někde u cíle vytrousil klíče od auta, takže je potom odevzdejte v kanceláři závodu. Děkuji. 5 minutes and 15 seconds for Alexander Leipzeder and Abraxas, 34th rider, went to the finish and went through the finishing line with that time. 5 minutes and 15 seconds. Na 11 na vodě má jednu neposlušnost Martin Sokol a Daniela, 20 trestních bodů. Taka odstartovala nám jezdkyně Lucie Kacafírková, eventing tým s Prescilou. Five minutes and 7 seconds, Hanna Doppelbauer. It's her time with Starlight Combat on the track. In the final part, it's Martin Sokol with Daniela. He had a refusal and disobedience in front of the water jump. Kristýna Překrylová also on the track with Ladamon. Lucie Kacafírková started a few moments ago with Priscilla, 7-year-old mare by Presley Boyd. Takže čas Starling Comet 5:07. Na trati máme Martina Sokola, který je na překážkách pod stájemi. Kristýnka nám jede na vodu z Ladamon. Chovatelem je Jan Hek. Absolutním přehledem, zaslouží si váš potlesk a pokračuje dále na překážky za silnicí. It looked so easy. We were watching Kristýna Překrylová with Ladamon going through the water lake over the fence, and then there is ahead of them the last part to go. A few more fences and they will be finished with their second part of the eventing here in Borová. Lucie Kacafírková with Priscilla going through the fences, getting over the jumps, and Petr Lacina with 50-50 is another rider, another combination starting for Czech Republic and jezdecký spolek pod Hostínem on the start now. First fence jumped perfectly. Petr Lacina, start.
Takže odstartoval Petr Lacina, jezdecký spolek pod Hostýnem z 50-50. A máme zde čas Martina Sokola 5:28. 5 minutes and 28 seconds is the time of Martin Sokol with Daniela. It was number 36 on the start. No a k cíli se nám blíží Kristýna Přikrylová. Poslední 2 překážky v krosu z Ladamon. There are only number 15 and 16 to last fences to get over for Kristýna Přikrylová with Ladamon, and she's currently in the finish. She was very good. She did great job on the course. No a k vodě nám přijíždí Lucie Kacafírková s Prestřelou. Eventing Team. Another Czech eventer, Lucia Kacafírková, went out of the water with Prestila, 38 Ramba. 4 minutes and 40 seconds, so everything okay for Kristýna Přikrylová. That's her time written down together with Ladamon. Tato dvojice, Kristýna Přikrylová a Ladamon, dosažený čas 4:40. No a odstartoval nám švýcarský jezdec Bet Danner z Dárí. Připraví se rakouská jezdkyně Rebecca Gerold. Number 40 in the start list, and number 250 belongs to this combination from Switzerland, Daria with Pete Danner in the start. Rebecca Gerold will be back again in the ring with another horse, then Miroslav Trunda, Margit Appelt, Adela Svodová and Anna Balcarová. This is the last order for our last competitors in this 5-year-old horses category, and also 100 centimeters height of these obstacles in the track. Takže nám zbývá posledních 5 jezdců z 45 členného startovního pole, které vyjmenoval můj kolega. Takže vodu absolvoval jezdec Petr Lacina z 50-50 a do krosu nám odstartovala rakouská jezdkyně Rebecca Gerold. Now bred by Age of Jape, it's the mare 50-50 with Petr Lacina in the saddle, and they went through the water and they're going for the last 3 fences. Lucie Kacafírková is finishing with the time 5 minutes and 23 seconds. Today's track here in Borová. Lucie Kacafírková dosáhla času v cíli 5:23. Jo. Out of the start box went a few moments ago Rebecca Gerold from Austria with Chewbacca App. And Canoritas with Miroslav Trunda, another rider with number 42, and they are 4th at the moment after dressage in the 5-year-old horse of age category, and their score is 7.8 points. Vodní překážku nám překonal švýcarský jezdec Bedaner z Dárí a do cíle nám dojel Petr Lacina, jezdecký spolek pod Hostýnem. Few more jumps at the backside for Petr Lacina and Pete Danner. Rebecca Gerold going to the second half, Miroslav Trunda on the start. Petr Lacina dosáhl času 4:52.
50-50 ridden by Petr Lacia. They went through the finishing line at the time 4 minutes and 45 seconds. 52 seconds, that's the correct time. Takže na trati, na začátku tratě máme Miroslava Trundu s Konoritasem. Jedná se o 5letého holštínského žebce. Připraví se Margit Appelt, Credo Appelt z Rakouska. Dostáváme zprávu, že Miroslav Trunda je na překážce číslo 3 neposlušnost. Margit Appelt could be ready with number 43 with Credo Appelt and Miroslav Trunda with Kanoritas, another member, another participant of this 5-year-old horse category for youngs. Horses, he had a refusal, so there are 20 penalties already written. Dosažený čas švýcarského jezdce Bet Danner zdálí je 4:22. Beat Danner with Daria finishing on 4 minutes and 22 seconds. A Rebecca Gerold měla jedno zastavení před vodou. No a ve žlutém je kdo jiný než Margit Appelt z Credo Appelt T, která absolvovala první 2 překážky. And the very favorite yellow dress code, it's Margit Appelt with Credo Appelt. No a u B má Rebecca Gerold 20 trestních bodů na 14B. And the second refusal for Rebecca Gerold at number 14B, another 20 penalty points. Miroslav Trunda going to the finish with Kanoritas. You get number 42 in the start list, and he also already had the refusal on the way home. No a předposlední účastnící CZE soutěže je účastnice kritérií mladých koní a je to Adelka Svobodová, malý Van Rechteren, a jedná se o holandskou klistu plemennou příslušnost KVTM. With the second horse in the ring and getting ready for the start, Adela Svobodová with Melody van Rechteren, and this combination is currently on the 5th position after dressage. She was awarded by 7.2 good points. Takže poslední 2 překážky čekají Miroslava Trundu. Adelka Svobodová je na trať. Čas rakouské jeskyni Rebecky Gerold je 5:29. We have Adela Svobodová on the track with Melody van Rechteren, second last to go at all actually in this group and in these 2 classes, and we have time 5 minutes 29 seconds for Austrian Rebecca Gerold with Chewbacca F. Miroslav Trunda finished the course as well, so we're going to wait for the time. And Margit Appelt is approaching the water fence. No a posledním, kdo odstartuje v této soutěži ze startovacího boxu, bude Anna Balcarová z Kanos, jezdecký klub Izabel.
Takže na trati máme trojici jezdců Margita Pot, Kredo a T, dále Adélku Svobodovou a Aničku Balcarovou. On the track there are only 3 last riders. Margit Appelt slightly finishing the performance. Adela Svobodová with Melody van Rechteren is in the middle of the field, and also the last rider, Anna Balcarová, started with Kanos. This is the last one to go. Kanos, Polish gelding, 6-year-old by Janeiro of Kolína. No a k vodě nám přijíždí Adélka Svobodová, účastnice KMK 5letý s holandskou klisnou mladým charakterem. Prosíme čas milý Jiry Trundy a Margit Appelt. Takže časy Miroslava Trundy 4:43 a Margita Appelt 5:10. Adela Svobodová, second last rider on the track with Melody van Rechteren, and the last one of all is Anna Balcarová with Kanos. 5 minutes and 10 seconds. This is the time of Austrian Margit Appelt with Credo Appelt, and 4 minutes and 43 seconds in the time allowed with the combination Miroslav Trunda and Kanoritas. So 2 more riders to go, 2 more results in this class, in these 2 classes actually, because we were watching the youngster tour for 5-year-old horses and also opened category, opened class, 100 centimeters. No a na vodě máme Aničku Balcarovou a Kanose, poslední 45. startující v této soutěži. This is the very last rider, and we will continue slowly in 10 minutes. So 16:45, 4:45. It's gonna be the start of another competition. The prize of Blue Tech Company with the combination Karin Parvětová in West. Sponzorem tohoto pořadu je Česká jezdecká federace, zastřešující organizace jezdeckého sportu v České republice. www.cjf.cz